Loni jsme se rozhodli, že podpoříme dokument v síti, protože nám záleží na bezpečném a kultivovaném online prostředí. David dělal vlastně design a UX celého webu. My jsme potřebovali vytvořit už ten web s osvětovou kampaní. Zaměřuje se na 4 cílovky. Mm-hmm. Děti, rodiče, učitele a predátoři. Jak probíhaly přípravy? No, byla to celkem výzva, protože nám přišel obrovský, rozsáhlý dokument pro tu samotnou osvětovou kampaň. To byly wordovské stránky, třeba kolik? No, minimálně tak 20 stránek. Grafiku sen. Jak jsi postupoval? Čím jsi inspiroval? První vlastně mojí jakou inspirací bylo to, že jsme vlastně šli na předpremiéru filmu v síti. Co ti nejvíc utkvělo v paměti? To nechcete vědět. Tak řekni. Rozostřený. Bylo potřeba udělat ten web jako něčím jako zajímavý, převážně pro ty mladý, aby vlastně byl nějak jako dynamický, interaktivní, aby udržel tu pozornost. Tak mě napadlo vlastně v tomhle tom smyslu udělat interaktivní kurzor, kde vlastně se odkrývá to pozadí toho studia, v kterém vlastně natáčeli ty herečky. Mm-hmm. Jsem vlastně celý ten web postavil v dark modu, čili na černém pozadí, a s bílými texty. Pracujeme hodně samozřejmě s patkou typografií, protože to vychází z toho vizuálu a loga. A na pozadí používáme čtvercový pattern, který má vlastně jako podporovat... To jsou ty tečky. Jo, to jsou ty tečky. Mají evokovat vlastně internetovou síť. Potom samozřejmě ty chatové bubliny, které vlastně vychází z rozhraní toho Skypeu, jsou inspirovaný vlastně skutečnýma konverzacema těch hereček s těmi predátory. Co mě na tom jako bavilo asi nejvíc, jako vlastně to, že ta věc může pomoct spoustě dalším lidem, který vlastně teďka řeší tohle téma, nebo prostě můžou tam najít spoustu důležitých informací. A co na ten web říkal Vít Klusák a jeho tým, když viděli návrhy? Já, co jsem tak jako slyšel zatím, tak jako asi byli spokojení. Tak to je dobrý. Super, tak si podíváme, co do toho říkají ostatní. Tak jo. A ty stránky jsou nádherný, hrozně přehledný a jako takový, jakože jsou paradoxně sexy, jakože se těším, že ty děti na ně budou prostě chodit a dozvídat se ty věci, co tím potřebujeme dopravit. No já myslím, Davide, že to dopadlo celý dobře, takže gratulace. Díky. Jsme na to pyšný a chtěl bys něco dodat? Asi ne, snad jenom loučím se s váma.